Finsko. Zjistili jsme, že ve Finsku je poměrně, nebo ne ve Finsku obecně, ve Skandinávii, je poměrně slušná základna výrobců sušeného masa, ale oni si to tam jedou tak trochu lokálně. Jo? Oni moc jako se nesnaží to třeba přeložit do angličtiny a to je vlastně i případ téhle firmy, která se jmenuje Kuiva. No. Kuivalihakundi. Kuivalihakundi to je výrobce džerku, neboli džerky, po finsky. A ani web, ani Facebook, nic není v angličtině. Takže domluva, nebo takhle, domluva nakonec proběhla v angličtině, ale průzkum byl trošku složitější. Ale nakonec se povedlo, máme tady nějaký vzorky, mají toho fakt hodně. Nebojí se druhů, nebojí se příchutí, takže tady máme kuřecí, máme tady vepřový a máme tady hovězí. Já ani brácha nejsme úplně fanoušci kuřecího sušeného masa, to si myslíme, že se prostě úplně na sušení nehodí. Nicméně tady na to dá velice dobře a mají tady třeba příchuť s citronovou trávou, kuřecí s citronovou trávou. Je to docela dobrý. Pak tady mají striraču s kuřecím, taky docela dobrý. Ale už na těchto těch zrovna dvou variantách, který jsem už ochutnal, jsem odhalil jeden, a teďka nevím, jestli to je zádrhel, ale je to každopádně neobvyklý. Tohle džerky je extrémně slaný, ale fakt jako hodně. Na 100 gramů je tam třeba 10 gramů soli. A to je jako násobně víc, než je třeba u jiných značek. Což jako tohle maso předurčuje k tomu, aby ho člověk konzumoval třeba s pivem. Jo, jako slaný oříšky si taky nevezmete na túru, když budete mít hlad, protože po ní budete mít žízeň. A po tomhle je teda extrémní žízeň, musím říct. Chuťově je to v pohodě, složením taky. Jsou tam prostě daný jenom přírodní věci a ty příchutě, co tady jsou, tak máme tady piri-piri, máme tady smoky, barbecue, to je vepřový, originál, klasika, pak je tady pepř, habanero, česnek, naga chili. Takže jako opravdu pěkná paleta příchutí ve všech třech druzích masa, ale teda ta slanost. Já třeba, když vezmu tady česnek, 9,5 gramu na 100 gramů, co se týká soli. Třeba ty italský džerky, když jsme to porovnali, tak Italové, ty měli 6 a Biltong od San Marcus 3,5. Takže opravdu jako skoro trojnásobek. Co je pro Finy Kuivalihakundi typický je, že pokud říkají česnek, tak to bude česnek. Pokud říkají nějakou jinou příchuť, fakt to je cítit už hnedka od začátku. A fakt se toho nebojej. Takže česnekový je opravdu pořádná síla. Jsou tam, není to práškový česnek třeba, jo? Tady v tomhle případě je to nasekaný kousky česneku, který na tom jsou normálně daný úplně jak zrníčka. A teda dává to slušně. Ale hnedka potom, co se přenesete přes tu česnekovou chuť, tak vás strašně praští ta slanost. Já nevím, no, jako nemuselo by to tak být vůbec, si myslím. Takže tohle je prostě pro ně typický. Co se týká pálivosti u těch pálivých variant, je to takovej nižší střed. Příjemně to pálí, maso zůstane úplně v klidu zachovalý. Vypíšeme ty druhy těch příchutí. Možná uděláme nějaké hlasování, protože já si nedokážu představit, že tady mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 druhů. Myslím, že ještě jsme něco dostali dalšího, co už jsme zpracovali. A tohle jsou 20 gramovky, ale dělají i 50 gramovky, 150 gramovky. Je toho fakt hodně, asi nemá cenu objednávat všechno najednou pro teď. Já se teda musím napít, protože to je fakt hodně slaný. A zřejmě budeme muset začít postupně. Možná vybereme nějaký pálivý, nějakou příchuť a jestli třeba ten lemongrass kuřecí, no nevím, uvidíme. Každopádně tohle je čistě hospodská záležitost, bych řekl. Tohle je snack k pivu, tohle bych na cestu nikomu nedoporučil, chudák, pak bude mít žízeň. Tak jo, takže finský džerky Kuivalihakundi džerky. Tak.